Príjemný, dobrý večer, milí priatelia. Máme 19.05, my sme opäť presní tak, ako každý jeden Boží týždeň. Takže vítajte, veľmi sa teším, že ste si opäť našli čas na ďalší diel šovky Na dosah. Dnes to je dokonca aj pre televíznych divákov, ktorí to sledujú síce v zostrihu, ale to samozrejme nikomu nevadí, takže teraz sme úplne že celoplošný. A čo mi dnešný diel zaujímavý, tak ako si určite pamätáte, keď sme tu mali Jara Slávika a predstavil nám aplikáciu Bujang, tak táto aplikácia sa tak chytila a vymysleli takú súťaž, že proste nahraj skladbu, si dobrý spevák, speváčka, nahraj skladbu a môžeš vyhrať 4000 eur. No a prečo to hovorím? Pretože ja mám teraz vedľa seba výherkyňu týchto peňazí a som teda veľmi zvedavý, ako sa dostala k Bujangu a vlastne to si všetko povieme. Čiže vás vítam pri dnešnom dieli, zdieľajte, komentujte, pýtajte sa, na to tu momentálne sme. Moja hostka vyzdielala? Vyzdielala. Výborne, ideme na to. Dámy a páni, predstavujem vám výherkyňu 4000 eur a skvelú spevačku Týnu. Starec! Vítaj! No tak začnem teda úplne tak zjednoducha, kedy si sa ty dostala k spevu? No, bylo mi tak 8 let, kdy jsem jako začala chodit do zpěvu, ale já jsem byla strašný prokrastinátor a já jsem to furt odkládala, kdy už bych jako měla začít chodit do zpěvu, ale věnuju se tomu aktivně od 8 let. A ako jsi se dostala k aplikaci Bujang? Já jsem byla vlastně loni v Československu má talent a asi tímto způsobem vlastně Jaro přišel přímo na můj e-mail a napsal mi tam, jestli bych nechtěla nahrát nějaké video. Parada. A když mě došel tento e-mail, tak mě v životě nenapadlo, že bych tam mohla nazbírat prostě tolik hlasů a mít vůbec šanci na to vyhrát prostě ty peníze. A tu tě pozastavím, povedz přesně, kolko jsi měla hlasů, lebo já keď jsem to dneska pozeral, tak si hovorím, že wow. Asi 110 550 tam dneska bylo, plus minus. To znamená, že tvoji fanúšikovia museli aj platiť za to, aby ti dali hlasy. Platili, no. Oni mě posílali třeba videa na nahrávání obrazovky, jak mě posílali. Už tu máme komentář, že ty na Army hashtag, takže vidím, že zdravím se, Leáš. To je paráda. To byl právě jeden z hlavních vlastně hlasovačů tady, to ten je. Tak děkujeme ti za výhru. A takže tak, no. A ty, prezraď, aj ty si si dávala hlasy? No jasne, že som si dávala hlasy. Aj si platila? Ja som neplatila. Aha, okej. Tak verila si si dosť, hej? No, ako moc ne. Oni, neverila si si? Ja som si práve tolik nevěřila, ale věřili mi hodne moji fanoušci a třeba rodina a kamarádi. A sledovala si aj tých, nepoviem, súperov, ale konkurentov? No určite, tak tá aplikácia o tom, že človek má vyhledávať ty talenty a vyhledávať svoje favority a tak, takže určite som sa koukala, co je v prvních příčkách, co je vlastně v celé té kategorii hudba a podobně. Vybrala jsi si krásnou pesničku, ale podle mě celkom náročnou. Proč jsi si vybrala právě tento track? Já nevím, protože je to strašně hezká písnička. Já jsem se ji teda učila z coveru od jedné malé Američanky, ale je to hrozně hezká písnička, tak jsem si řekla, proč ne. A je to jakoby live cover, že to není upravovaný, je to sice nahraný ve studiu, ale není to žádný jako autotune ani efekty, tam nejsou prostě použity, je to prostě live, tak jak jsem to tam zpívala, tak to bylo. Mohli by sme si pripraviť aplikáciu Bujang, že si to aj pustíme, ja teda ti prečítam komentáre. Jolana Honzáková, čau, srdiečko. A Tadeáš píše, Terča platila. To jsou takové už potom inside joky, protože na tom Bujangu se dělo prostě spoustu pěkných i nepěkných věcí. Protože nepěkné? Co je nepěkné na Bujangu? Co se tam mohlo dělat? Já tady nechci úplně vytahovat všechno, co se dělo. Žádnou špínu, hej? Nicméně samozřejmě byli jsme takový jakoby dva favoriti na výhru, že jo? Byli jsme já a ještě jedna kapela. A samozřejmě teda išli hejtiky mezi sebou, hej? Se tam ti lidi mezi sebou hrotili. A mě sleduje docela mladší publikum, takže ty děti měly takový dětský argumenty, dětský výrazy a bylo to proti dospělým lidem, takže jasné. Tam vznikaly různé jako problémky, nicméně. Ale tvoje armáda byla stále silnější jako ty dospělí. Tak to je dôležité. Máme to připravené, hej? Tak to právě byla ta Terča, jedna z tých dospelých, no. A, milí priatelia, teraz si vypočujeme z aplikácie Bujang, ktorú si môžete stiahnuť aj vy, výherný track. To už tak pome. Pome. To som ja pred rokem.
close my eyes and I can see the world it's waiting up for me that I call my own. Through the dark, through the door, through when no one's been before, but it feels like home. They can say it though sounds crazy. I don't care, so call me crazy. We can live in a world that we desire. Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. Wow. OK, OK, wow. Je enough. Ale výborné, takže toto bola výherná skladba. Poďme sa pozrieť tuto na, je tu otázka na teba, že aký máš názor na horrorcore? Ne, že bych úplne vedela, co to je. Á, OK. Takže nevyhranený názor. Asi nevyhranený názor, no. OK, tu ťa zdravia, srdiečka tu lietajú. Ty máš naozaj takú svoju armádičku. No, oni to říkali, že sme taková ako armáda malých ako detí, jo, no. Ale sme tí na Armenu. A kedy prišiel ten moment, že si si uvedomila, ja to asi naozaj vyhrám? Ja som si to moc jako nepřipouštila, pretože som si jako nechtela sklamať. A už mne fakt jako chodili správy od lidí, že jako ty to máš v kapse, pretože som měla fakt asi od 24 tisíc hlasů, plus minus, nevím přesně, víc než vlastne druhý místo, jo. Ale furt jsem si říkala, jako může se stát, že to třeba doplatí, nebo že prostě přijde ještě někdo, kdo je nafejmenej a tak, že jasné. Prostě může se stát cokoliv. Mm-hmm. Tak to byl právě moment, kdy já jsem si nevěřila, věřili mi víc prostě fanoušci, než... A jaký byl ten moment, když jsi na to prostě přišla, že je to tvoje? No, tak to tak hezky odbyla v půlnoc. Mm-hmm. A konečně jsem se po 6 týdnech usmála. OK. 6 týdnů si byla zavračená? Budeš mať vrázky. Tak ne, ale tak bylo to takový jako nervózny a napiatý proste. Tak áno, tak predsa išlo o veľa. Pekný komentár si sem prišiel od Alžbety Kujanovej. Brutálna žienka, hrozne je na nej vidno tá pokora a úprimná radosť. Ďakujem. No, to je veľmi pekné. Kde sa vidíš ďalej? Chceš byť spevačkou? No, ja som určite ako dieťa, proste podľa mňa každá druhá holka chtela byť buď princeznou nebo spevačkou. A mám strašnou radost, že se mi pomalu plní ten sen, kdy ostatní jako už to v úvozovkách vzdali. Samozřejmě v té školce nezáleželo na tom, jestli ta holka zpívat uměla nebo neuměla. Každá chtěla být zpěvačka. Jasne. A mně se to prostě jako plní. Je to absolutně neskutečný. A nevím, tak určitě bych jako chtěla se tím živit. Chtěla bych to studovat, jít třeba na JAMU nebo na nějakou konzervatoř. Sice už jsem na střední, ale prostě se tomu věnovat dál. Jasne. A jakože strašně ráda skládám písničky, tak asi jako interpret, protože... Takže máš aj vlastné už nějaké tracky, hej? Mám vlastné tracky. A ty máš aj po ruke? Mám je na Bujangu. Na Bujangu, no tak si môžeme pustiť niečo aj odtiaľ určite, však nech diváci vidia a počujú. Dobrý večer aj tebe, Mlino. Tadeáš píše, že Lady Zika. Čo s Lady Zikou? Ona sdílela... Zláta? Konkurenty, ale... Konkurenty? No. Aha, tak ja som sa chcel, že Lady Ziku poznám, tak teraz sa to asi nehodí, že ju poznám, keď zdieľa konkurenty. Mne zdieľala iná influencerka. Z nejakých českých? Áno, z Brna. Tam poznáme tak Dominiku Myslivcovú. Tá je frajerka. Alebo Agatu Hanichovú. Kto ešte, koho tam ešte máte vy takého silného? No, tak Leoše, sme... samozrejme, hej. Tak ten... Ten ťa akurát nezdieľal. Neviem, jestli by som ulíbila moja tvorba. Takže... Tak ešte si niečo dajme, nejakú tvoju obľúbenú, tvoju vlastnú. Oblíbenou vlastní. No, já nemám úplně asi oblíbenou, ale jakoby ta, co nejvíc vystihuje moje pocity, je asi Ztracená. OK, to je také pozitivní. Ne, to je pozitivní. Ano, jsem ztracená a jsem pozitivní, jo? A je to písnička, kterou jsem napsala v lednu v hodině matematiky. Čo je leden? Január. V januári si to tak si vypočujeme si Ztracenou v januári, teda pesničku.
z nějakého koncertu. Každý den snívám, zde má mě někdo rád. Čím víš mířívám, tím delší čekám pád, tak to znám. Jen tak by the way zjistili jsme, že slovo mířívám neexistuje. Mířívám? Aha, ale já nevím, co si tím myslela. Jak se vyskostek gácí, tak padá i můj svět. A v mysli mé mrazí, mé srdce dávno let, tak to znám. A je hudbu skladaš ty? To se nezmění, okay. Utíkám. Kamen mysl má zbavila, stačí. Utíkám stále dál. Seklo, úžasné ale... na to ale je, že nedostaneme copyright claim, lebo je to, autor je hneď vedľa mňa, takže to je výborné. Akože super. A na aké hudobné nástroje hráš? No, to mňa aký strašne baví byť multi-instrumentalista. Uh-huh. Takže ja viem tak na bicie, to je všetko. A... ja sa učím na bicím, uh-huh. A učím, umiem na housle, na klavír. Okay. Něco zahraju i na kytaru, docela válím na ukulele. Okay. Jo, 6 bylo flétna ještě. Mne sa budem páči, že napísala si track Stratená, ale ja som stratený teraz pri tebe, keď počujem, na čom všetkom hráš a proste ideš veľmi dobrým smerom, máš svoju armádu ľudí, ktorí ťa podporujú. Akože, a hlavne komentáre som si teraz všimol, ktoré, že nás dielala Annie Kemo. A to je kto? To je něco jak Lady Zika, taková youtuberka, influencerka. Mhm. OK. Zbeda. Dobre, to nepoznám. Piešky až na měsíc. To je moje poslední písnička, kterou jsem vlastně vůbec nechtěla jakoby publikovat. Napsala jsem ji pro kamaráda tak před rokem a sdílela jsem úsek na TikTok a to byl právě ten klíčový moment, který mě hypnul nahoru na tom TikToku. To je milé. Piešky až na měsíc. To byla dlhá cesta, ale však proč ne? Mám otázku, bylo by možné s tebou spravit spoluprácu? Napíš takto. Na Instagram a pošlite mne 10%, keďže som vás spojil. To je všetko. Dobre. Alžbe takovéma píše, Annie je zlatičko. Annie je zlatičko. Tina je najlepší. Ďakujem. To je fantastické. Ako ťa vníma tvoje okolie tvojich blízkych kamarátov? Prajú ti? No, blízci kamarádi samozřejmě ano, to jsou právě takoví ti lidi, kteří jako fakt hlasovali pravidelně. Mm-hmm. My jsme měli noční hlídku, kdy jsme fakt valili třeba do 6 do rána. Okay. Byli jsme úplně prostě šílenci. A takový to třeba spolužáci a tak to nevím, to je tak takový, že veku... oni podle mě ani neví, jako, jak moc jsem v tom aktivní. Mm-hmm. Že oni jako ví, že zpívám, mm-hmm. ale že neví podle mě třeba o Bujangu moc ani tak a tak. No. Tak už to viete, spolužáci, stiahnite si Bujang a vy môžete vyhrať, keď budete talentovaní a vyzdiela vás Týna. No, vidíš. Strašne mi ten hlas pripomína Terezu Kerndlovou. Vidíš to? To ja sa vlastne vyznám v tých slovenských... Tereza Kerndlová je vaša. Tak nic. Terezo, ak si to slyšela, promiň, ona sa to doučí. Prepáč. To je milé. Koho počúvaš z Čechov? Z Čechu? Uh-huh. Xin Lix, perfektní písničkář. Mám tady aj náramky. Mm-hmm. Vlastně tak podporuju české umělce. To je krásné. Marek Ztracený má určitě spoustu úžasných písniček. Ty jsi ztracená, on je ztracený, no, Marek chudák. No? Všichni jsme ztracení. Okay. A určitě Slza. Ne, že bych ji nějak extra poslouchala, ale chodím na koncerty a mají úplně perfektní lidi, jakože jsme tam jedna úžasná komunita, takže Slza. A keby jsi si mal vybrat jeden nástroj, že se budeš moct věnovat iba jemu, který by to byl? Nerozhodla bych se, to nejde. To je pekné, okay. Týna nejlíp hraje na ukulele. Tu mi prišla hneď odpoveď. Bolo by problém naspívať refrén v ruskom jazyku, ale to bude asi v ruskom. No byl, pretože neumiem azbuku. A to je to, že rúškom, tak keby si mala akože s rúškom naspívať. Ale... No to už tady taky bylo něco podobného. Ja spívam v kostele. Aha. A teď byla, že všechna ta opatření prostě ohledně koronaviru a byly Velikonoce a byly tam přímý přenosy, bylo tam několik kamer, všechny takový ty mikrofony chlupatý a všecko takhle. A já jsem musela zpívat jako v roušce, protože jsem jako, já zpívám žalmy, takže jsem musela zpívat v roušce, protože tam byly všechny ty kamery. A není to problém. Rouško?
Ne, my máme roušku. Tu. Tu roušku? Tá rouška. Lebo my máme to rouško. Slováci. Češkovia. No, pokračuj. Tu Andam Pilots, no tak ty mám tady taky a to je vlastně můj extrémní vzor ve všem. Takže... Okay. To je super, že jsou dvaja a extrémně dobré. Bubeník a zpívák, no. Škoda Vita z Mandra G, dobře jsem to povedal? Mandra, že je. Ok, snad se dají dokopy. No, on, ten jeden tam myslím umřel, tak nechci kecat, pardon. Christinek John, pozdravujem. Pozdravujeme aj my. Samozrejme, prečo si vybrala aj bicie? Na ženu mi bicie nejdu moc, i keď vlastne výherkyňa talentu bola mladá bicistka, ale máš k tomu taký cit, že udrieť si do niečo? No, ja som sa vlastne rozhodla, ja na nej hraju krátce, asi rok, ale akože loni, teď, tak na konci srpna to bylo a tak som napsala vlastne... To je strašně složitý. Ten, co vlastní studio, ve kterým nahrávám, tak učí i bicí. A já jsem mu tak jako napsala, nemáte tam nějakou volnou hodinu? A on náhodou měl, takže jsem začala od září chodit do bicích. Pak zjistila máma, že bude muset platit další jakoby kroužek. Takže to bylo takový jako zajímavý. Ale strašně mě to chytlo. On člověk do toho vymlátí všechny ty emoce. Ano, ano. Už víš dvojkop? No ne. Já na to hraju chvilku. A zkušala si to někdy? Tak to je takový to jakože... Hej, a s tím, že máš stále ten istý ručný. No. Víš, já jsem se to naučil vtedy, keď jsem se akurát pohádal s frajerkou. A já jsem odtedy jsem vedel dvojkop. Já jsem to nikdy nevedel trafiť. A odtedy to bylo normálně také kopy, že Askin Alexandria by boli pyšní. Poďme na to, ideme na ďalšie komentáre. Piešky až na měsíc, prosím. No to je právě ta písnička. Jsem ti teraz odpalil internet. Já jsem si všimla. Hej, no. Ale je to určitě v telefonu. Takže... No, však je to tvoje vlastné. Takže tak. Tak keď ho najdeš, tak zatiaľ idem čítať ďalej. Mikrofony chlpaté a to rouško zabila. OK. Kvůli 21 Pilots. Čo kvůli 21 Pilots? Tady až píše. Je kvůli ním si sa učila bicie? Som... Asi ne. Asi ne. Nevím, já jsem prostě... TikTok song. To nějak inklinovala. TikTok song, to je taky jedna z písniček, která strašně naběhla na TikToku, má to asi 80 000 lajků, teď nevím, okay. Přesně, jsem to dlouho neviděla, okay. Ale bylo to jako... Kolko máš nejvíc pozretí na TikToku? Pozretí? Vidění. Já vím. Pozretí. Tak 3/4 milióna. A já jsem rád, že na videu s Jarom Slavíkom mám 64 000 a chodím to ukazovat ještě do obchodu a tím budeš 3/4 milionu. No ale tak třeba na YouTube mám na karanténa songu nejvíc 10, něco přes 10 teď. Ok, to jsou velmi pěkné čísla. Ok, dobré, výborně. Tak a čo tak prerazíte na Slovensku? Vlastně proto si tu, aby si tě ľudia všimli. To znamená, že teraz, keď sa ti začnú ozývať slovenskí manažeri, nezabúdaj. Jojo, ťa zavolal, všetko začalo fungovať. Všetko. A už nie si stratená, bude ďalší track, že nájdená. Hej? To je výborný track. Našla si to? Našla. No tak, v pohode mi do toho skoč a ideme na to. Ja som to posunula teda. Každý z nás, jenže v tmách sme spolu vždycky našli světla zas, tak pojď se mnou a přestaň se bát. Světlo svítí, vždyť ho vidíš, tak pojď mu se mnou vstříc. Občas trápím, něco cítíš, ale tebe možná víc. No tak pojďme spolu nahoru, dolů, na houpačce nad řekou. Za hlavu hodit strasti, vzdát se pastí, přestat chtít stále víc. Stačí mi věřit, že spolu jednou vyjdem až na měsíc. Wow, velmi pěkné. Plánuješ určitě album, že je to pravda? No, jako já mám hotový český písničky 3, takže okay, zatím to jako není na album, ale tak skládám. Ale toto si... Tvoja hudba, tvoj spev, texty, hej, všetko, že... No, tak okay. To jsem i hrála na klavír a měla jsem strašnou radost, že jsem to nahrála na poprvé. Že jsem to nemusela nahrávat znovu, protože... To je neskutočné. Však ty jsi velmi talentovaná. Ty jsi dobré, že jsi tu. To je výborné. Nech zaspívá. Kristýnek John, zaspíváš nám něco? Tak napište nějakou písničku, kterou znám. Já jsem teda trošku negramot skrz veřejně známé písničky. Billie Eilish poznáš? Billie Eilish poznám. No, tak od něj něco.
Mám třeba na YouTube cover na No Time To Die a na, a na to druhý, When The Party's Over. Tak to bychom si mohli dát naživo, čo? Jakože já asi nemám podklad, vadí to? Nie, a to tebe nevadí? No mě to nevadí. OK, tak pojďme na to. A když tak teda pište písničky, pokud byste chtěli slyšet něco naživo. Píšte, tak... píšte. Tak nevím. No ideš? Hecni se. Did I fall in for a lie? You are never on my side. Fool me once, fool me twice. I had a paradise. Now you'll never see me cry. There's just no time to die. Wow, akože... Dobre, bez rozospievania. No. Ja by som aj nepotrebovala mať audio v aute, stačilo keby si sedela so mnou a spievala. Však to bolo fantastické. Ďakujem. No píšte, píšte tracky. Toto som akože neviem, či som v streame toto niekedy zažil. Takto spontánne začať spievať, akože wow. Veď to ani ja nemám toľko videní na YouTube, vidíš Ondriska Roman. Ale všetko sa raz dá, už chodia srdiečka, No Time To Die, Fight Song, Glowing Eyes, Truth. To sú 21 Pilots, moje obľúbené písničky. Aha, aha. Halleluja, to je tiež extrémne známe. No ja som ostal normálne zaskočený z No Time To Die. To znamená, že určite čakáš na Bonda, aby si si to pozrela v kine a vypočula. Okay. A bola si na Billie Eilish, keď bola v Prahe, bola, že? Nebyla. Ani na tých pilotech som nebyla. Oni byli v Praze nejak teď po sobě loni, myslím. A prečo? Si bola stracená, alebo čo zase? No ne, ale nevím. Proste, moja obľúbená kapela je blízko, proč bych na ne tam jela, že jo? Ale koupila som si lístky na Colors of Ostrava, kde měli byť 21 Pilots a oni mi ho zrušili. Lebo korona. Lebo korona. Mega krásny hlas, až mi husina beha po chrbte. Nice. Ďakujem. To je milé, to sa mi páči. Bodaj by som ja videl takto spievať, tak by som potom spieval aspoň v liveke, tak by som to začínal stále. Vy si predstaviť spievať po slovensky? No... Ja bych asi pak schytala hejt, takže radšej ne. A prečo? Podľa mňa to je veľmi zlaté, keď Česi sa snažia rozprávať po slovensky. Není to vôbec zlaté. Není to vôbec zlaté? Ne. Ktoré podľa teba najťažšie slovenské slovo? No ja ich za stolik neznám. No čučoriedku si povedala dobre. Čučoriedku som povedala. Čučoriedka je fakt v pohode. Tak máme nejaké? Počkaj, dajme si aj nejaký taký little quizik by sme mohli. Vy, čo ste tu Slováci a chceli by ste dať nejaké slovo, ktoré vám Tina povie po česky. Alebo skôr... sa. Áno, tak môžeme to dať tak, že vy môžete písať slovenské a pokúsime sa to, alebo vy Česi môžete dať mne. Zase, aby to nebolo, že tu utočíme, to v žiadnom prípade, ale je to celkom milé. Řežicha. A čo je řežicha? Nevím. Ale to je iba slovo, ktoré Česi dávajú Slovákom, že? Žažicha. Aby si... Ale viem čo, povedz mi po česky, čo je cencúľ. Cancúr? Rampouch. No, vidíš to? Čože? Cancúľ. A čo je cancúľ po česky, čo to je? Nič. Nevím. To si vymyslela české slovo. To je nejaký, akože, když nieco trčí, tak je to cancúr. Aha, no lebo toto trčí, rampouch trčí. A to je možná moravský nejaký zase... Aha. Into the Unknown. To je písnička z Frozen 2. Viem, ale to je tiež dosť vysoko. To mám taký cover. A to chcem počuť. Mačka Jackie je nejtežší slovenské slovo. Mačka Jackie? A to je taky jedna z Bujangu práve. Aha. Má tam video. OK. Lebo mačka mi príde ako easy slovo. Nie? No mačka je slovenský. No. A vy máte, počkaj, bojem. Kočka, hej. Hej. A ja som si uvedomil, že vy hovoríte frajer na to, že akože týpek alebo chalan. Lebo ja som už kamarátky, čo mám češky, že no a tam som bol, tam som byla s tým frajerem a že koľko ty máš frajerov? A to vlastne, že to je iba vlastne obyčajný chalan. To by to máte akože proste... No frajer je priateľ. Hej, relationship. Mám dobré R? No, skoro. Do keľu. Jo, ja sa tak snažím, Ďakujem. Strč prst skrz krk, no. Ale to bylo dobrý. To je po slovensky, tak to, ďakujem. Není to česky. Strč prst skrz krk je aha, slovenské. Aha, tak ono sa to řekne asi česky stejne. Tak no, daj to po česky. No, strč prst skrz krk. A to je to isté, áno, no. Skutočne. Super, tak našli sme niečo spoločné, čo naše dva národy spája.
okrem toho samozrejme, že sme pri sebe veľmi blízko a som, ja, čo, ja som sa veľmi tešil, ja som to aj tak hovoril, že wow, že mne príde hosť z Česka. Že to bola pre mňa taká čest, vieš, že proste ty sem docestuješ. A preto, milí diváci, aby ste vedeli, my momentálne sme zaparkovaní na Slavíne, lebo Týna tu ešte nebola a ja jej to dám ako prekvapenie, že keď skončí tento stream a my sa rozlúčime, tak uvidí výhľad na celú Bratislavu. This is me, to je opäť z Greatest Showman. Videla si ten film? Ja som videla ten film a práve tady s tou slečnou, ktorá to píše, tak máme duet na YouTube, kde to vlastne spíváme. Ty máš koľko pesniček? No ja tam mám ako tých coverů pomerne hodne, ja tam natáčam už skoro 2 roky. OK. Ty covery, ale niektorí sú teda příšerný, ja je teda nechci mazat, pretože ako progres, ať vidím, že... Jasné, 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 super. Ale tady ta slečna, je jej 12 let, je Lana Honzáková, absolútne nejšikovnejší dítě, ktorý som kdy videla. Mm-hmm. Jakože... Dobre. Spívalo se mi s ní úplne neskutečne skvěle. Takže... A vy sa poznáte na základe čoho? No, my jsme to spolu nahrávali, já nevím, tak prostě se znamená. Tak len tak si viděla 12-ročnou holku, pojď do studia. No, jakoby jo. Ale ona je od nás tam jakože z okolí, takže jsem ji slyšela naživo zpívat třeba na nějakých besídkách, vystoupeních místních a tak. Mm-hmm. Aha, to je, povedz kůň. Vím, že Česi nevidí. Ještě raz? Kůň. Áno. Wow, ale wow, je ťažké pre Čechov. Guľočka. Guľočka? No to ne. Guľočka v jamočke. No a tam už to guľočka v jamočke. Hej, wow, wow, je také. Tak ale Ž, ja neviem, že čo je, povedz mi ty vaše... Ž? Tak zozadu nejak Ža? A pak třeba 333 stříbrných stříkeček stříkala přes 333 stříbrných střech. 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes... Čo? 333 stříbrných střech. 333 stříbrných střech. OK, dámy a páni, vyskúšali sme si takéto jazykolami. Tu máš poctu od Ilany, že si vlastne očividne potešila. Tadeáš sa mi smeje, však dobre. 333 stříbrných stříkaček stříkalo. Kade tade. 11 ľudí tu je momentálne. Vy samozrejme môžete zdieľať tento stream. A vy, ktorí tento stream už vidíte a my nie sme live, tak sa nehanbite napísať otázky aj do komentáru, pretože túto slečna Týna určite odpíše aj v offline, určite. Že? Áno. No tak to my budeme samozrejme radi a vy, čo tu ste, máte obrovské šťastie, že ste nás zastihli. Vidím, že sú tu aj nové tváre. Ak sa vám tento stream páči a páčil, ja budem veľmi rád, keď tam necháte aj teda, u nás je to no, like na page, pretože každý týždeň, každý útorok 19.05 je u mňa nejaký známy host. Niečo, ty si vedela, do čoho ideš? Môžeš povedať úprimne, že nie, ale môžeš povedať, že áno, vedela, to je super show. Povedala úprimne, že nie. Nie. No, tak aby si vedela, tak ja každý útorok v tomto čase mám nejakú známu osobnosť vedľa seba. Tak to teda neviem, čo tu delám ja. No, ty ma úplne si ma zaničila svojím talentom, tak ti poviem. Takže som nadšený. Máš niekoho na Slovensku, koho, neviem, či uznávaš, alebo že nejaká osobnosť, ktorá, že á, toho poznám. No tak určite Jara. Jara, ten tu bol dvakrát, alebo trikrát. To je neskutečný frajer. Mm-hmm. To je akože... Ja si koukám od malička na talent a vždycky jsem prostě úplně milovala ty jeho stěry, jeho názory. Vždycky zabil totálně situaci. A i když prostě ta situace vypadala, že už že je to prostě v napětí, tak on to vždycky rozseknul nějakým úplně nejvíc basic vtipem. Takže ten je pro mě prostě neskutečný frajer. A máš ještě někoho nějakého zpěváka, herce, herečku, zpěvačku? Či kašleš na Slováky? He? Jasné, však na čo. Nevím, já jich zase tolik neznám. Jasné. Nebo si možná třeba nespomínám teď. OK, dobre, my ti to odpustíme. Dáme live nejakú písničku, to akože, aj to by sa dalo, že keby sme, my vieme niekoho aj pripojiť, že by to vedel byť. Ja by som bol zvedavý na tú 12-ročnú, keby sa chcela pripojiť, že by ste si zaspievali spolu cez stream. To sme tu ešte nemali. To by mohlo byť zaujímavé. Nemali, akorát, když sa streamuje, tak je třeba ten delay. Opoždený, no, jedna strana, ale... Môžem to skúsiť. Môžeme to skúsiť, ak tu náhodou teda má niekto odvahu na to si zaspievať s Týnou live. My vám túto príležitosť naozaj dáme a dávame vám aj príležitosť, aby ste tento stream zdieľali, aby to videli vaše kamarátky, aby to videli vaši kamaráti, frajeri. Frajeri. Aj z relationshipov, aj bez relationshipov. Ty si na tom ako s relationshipmi? No, ja som třeba nedávno slyšela...
nos od jedné kamošky, že vypadám zkušeně. Není to pravda, byla jsem jednou v životě na diskotéce. To je hezký. A vlastně jsem nikdy neměla borce, no měla jsem jednou, když mi bylo borec. 5 ve školce. Aha, a kašleš na borce, nebo kde je problém? Oni kašlou na mě asi. A prečo by na teba kašleli? Ty podľa mňa si zavretá štúdiu a ani nevykukneš? To je dosť možný. No tak vidíš, ty nepotrebuješ borce, ty máš svoje hudobné nástroje a... Alebo teraz možno po streame prídu nejakí borci. Třeba to príde. Třeba to príde. To je dobré slovo, třeba to príde. Ešte niečo ťažšie mi daj, třeba to príde. Joli, poď! Presne tak, Joli, poď. Máš poslednú príležitosť, pretože my o minútu naplníme klasický vysielací čas. Ale keďže dnes mám dobrú náladu a veľmi sa bavím, tak to trochu protáhnem. Dobre som to povedal? Mhm. Ha. Mamina počká. Ja vidím, mamina počká toto v eurovej. Tino Day Glowing Eyes anebo Truth. Ja neviem, jestli úplne umiem text od Glowing Eyes, nicméně. Čo je Glowing Eyes? To je písnička Tuatua Pilots z Alba Regional at Best. OK. A mám je úplně nejvíce ráda. Akorát má úplně šílený akordy, což... Já ty hraš aj z nôt, hej, že ty si úplně takto, že... No ne, já noty neumím moc, ale... Ne? Já hraju se na 6 nástrojů, ale moc neumím noty, no. Keď skladáš pesničku, tak nezapisuješ... Nezapisuju noty, já si zapisuju texty a pamatuju si v hlavě akordy a... Možná si tam občas napíšu i akordy, ale většinou jako si napíšu jenom text a pamatuju si v hlavě, co se odehrává pod tím textem. Okej, ale na bicích nehraješ s notami, že? No. Tam jako hrám z not, protože... Fakt? Tam jsou ty křížky, že jo? Tam no, nepotřebuju vědět, co to je za notu. Veď, akože, úprimně já jsem chodil na bicie asi 2 roky, máme vysvědčenia z toho, ale v životě jsem nehrál z not. Já si to neviem představit, že by som sa pozeral a to tráfal. Ja tak, že nejaký cover by som ti zahral, z toho, že to mám napočúvané, viem, kde je kopák, kde je toto, ale keby som sa mal na to pozerať, na to... No, tak já nevím, to prostě tam jsou ty křížky místo vlastně hajtky, což je vlastně ten klapací činel pro diváky a tam do něho vlastně jakože... Ideš doby. No a činely jsou vlastně v křížkama a zbytek jsou normálně noty a vyhovuje mi to v tom, že já nepotřebuji vědět, co je to za notu, když je to dole, tak je to noha, když je to křížek, tak je to ruka a prostě to tak poznám. No, to by jsem se mohl naučit. Ty máš aj doma bicie? No, teď jsem si nedávno koupila elektriky, akorát do nich třískám, takže vždycky vypadne ten kabel a oni jako vypadnou z obvodu. A počkej, něco, aha, dobré, budeme zpět, lebo na chvilku to zastavilo. Koliko taká sranda stála? No, jako moc ne, já jsem... No, jako moc ne, nad 15 000 to bude. Ne, on to právě prodával... A počkej, jsem nás prepol do druhé strany, to je naše krásné auto a teraz jsme tu. On to prodával právě jeden místní frajer, který... Zase frajer. Místní frajer, který... Prostě prodal bicí a bylo stalo na 3 000 jízdy. Ne, fakt. Což je, nevím kolik euro. Nejsou to, no 3 000 je tak 120, 130 eur. Cca. Je to hodně levné to bylo. A jsou tu nějaký místní frajery a já bych chcel bicie. No, mě to baví, přitom se tak odreaguješ. A ty ještě, keď víš zpívat, tak ty to máš úplně mega. No ale u bicích se zpívat nedá, to tam člověk se soustředí fakt prostě na ruce, na nohy. No, to je pravda. A máš aj nejaké videá s bicími? Ne. Ne. No, to by si mohla začať robiť kavre na 21 Pilots. No, přemýšlela jsem. Tam sú šialené rytmy. No, tam se to nedá teda. Upřímně. Car Radio je moja obľúbená. Somebody stole my car radio and to now I just sit in silence. Ale tam sú také... Joj, tá časť bicích, to je veľmi krásne. Nuž, dámy a páni, musím vám povedať jednu smutnú vec. Buď príde ešte Joli, alebo nepríde Joli a my si ešte niečo teda zaspievame, ale tým pádom sa už budeme musieť rozlúčiť a určite vás chceme motivovať, aby ste si stiahli aplikáciu Bojang, lebo tu je živá dôkazyňa, slovo, ktoré neexistuje v slovenčine, ale tak však čo už. Je tu živý dôkaz toho, že oplatí sa stiahnuť si aplikáciu Bojang, oplatí sa mať talent, pretože môžete vyhrať a pri takom množstve hlasov, čo si ty získala. To je naozaj skvelé. Takže ľudia sú ešte aj dnes prajní, to je veľmi podstatné. A ty si teda pripravil takú pesničku, ktorú by sme si dali akože na taký záver, že čo by si si chcela zaspievať? No,
psal ten Tadeáš Trus, to je taky od Twenty One Pilots. Mm-hmm, takže to bude ono, hej? A asi jo, protože... Takže ty nesneš moc hamblivá, jsi hamblivá? No já jako nemývám vůbec trému, jakože... Mm-hmm. Víš, co znamená hambiť se? Ano, to je jakože... Stydět. No, jo, okay. Tak to znamená jako mít trému, to je to samý. Ano. No a i když jsem byla v tom talentu, já jsem prostě jako... Mým hlavním nějakým motem je prostě předávat emoce z písničky a když má člověk prostě v sobě nějaký ten nerv a prostě se bojí, tak to nemůže předat stoprocentně. Takže já se snažím dělat maximum pro to, aby lidi měli ten feeling z té písničky. Jasné, jasné. Omlouvám se, ale fakt se stydím, Jolana nám píše. Je hamblivá. Nevadí, nevadí, my ti to odpušťáme, já si ale pozriem ten váš cover spoločný, lebo určite vás chcem počuť spievať spolu. Nuž, milí diváci, je to síce škoda, ale naplnili sme teda čas dnešnej relácie. Pozdravujeme aj televíznych divákov, pretože toto bude dokonca aj v televízii, aj v archíve na Facebooku. Teraz proste Týna bude všade. A ja sa na vás teším o týždeň v utorok. Opäť sa vidíme. Ja dúfam, že tu uvidím aj svojich nových českých kamarátov. Ja budem veľmi rád, keď sa naozaj zjavíte aj pri ďalších streamoch. Samozrejme aj ty, dúfam, že sa tam niekedy prídeš pozrieť, možno spoznáš nejaké nové známe osobnosti zo Slovenska. A tak ako každý týždeň nechávam posledné slova môjmu hosťovi, tak dnes to bude pesnička. Takže Trus od Twenty One Pilots. Now the night is coming to an end. Ooh, the sun will rise and we'll try again. Ooh, stay alive. Stay alive for me. You will die, but now life is free. Take pride in what is sure to die. Majte sa krásne, ďakujem, idem von riešiť svoje zimomriavky. Vidíme sa o týždeň. Čaute!